Ahoj děti, podíváme se na stranu 29, je nadepsána opakování převody jednotek plošné jednotky. Dívám se na úvodní žlutý rámeček, je nadepsaný plošné jednotky. Co jsou plošné jednotky? Milimetr čtvereční, centimetr čtvereční, decimetr čtvereční, metr čtvereční, tak to jsou základní plošné jednotky. A co to znamená plošné jednotky? Čili jedná se o plochu a zde je plocha jednoho centimetru čtverečného, čili to je plocha čtverce, který má stranu 1 cm. Jak je budeme mezi sebou převádět? Tady vidím stovky. Co to znamená? Že 1 cm čtverečný obsahuje 100 menších jednotek, čili milimetrů čtverečných. Podobně 100 Centimetrů čtverečných rovná se 1 decimetr čtverečný, 100 decimetrů čtverečných rovná se 1 metr čtverečný a takhle to máme 100 krát, 110 tisíc, čili 10 000 mm čtverečných, rovná se decimetr čtverečný a 10 000 centimetrů čtverečných rovná se metr čtverečný. Tadle tabulka se nám určitě bude ještě hodit. Já si ji takhle dám dolů, podívám se na první cvičení, přečteme si zadání, převedte jednotky a tabulku si i hned otevřu a pomohu si s tabulkou. Tak jdeme na to. 4 cm čtverečné, tak to jsem tady. Mám převádět na milimetry čtverečné. To je menší plocha, stokrát, takže jich bude stokrát více. Když násobím stem, na, přidávám dvě nuly. Rovná se 400 mm čtverečných. 86 decimetrů čtverečných jsem tady. Převádím na centimetry, ty jsou menší, bude jich víc, bude jich stokrát víc. Dvě nuly k tomu, rovná se 8600 cm čtverečných. 34 metrů převádím na decimetry, zase jich bude víc, 100x víc, 3400 cm čtverečných. Druhý sloupeček, B. 8000 mm čtverečných, tak to jsem tady převádím na centimetry a ty jsou větší, to jsou větší plochy, stokrát větší plochy, takže jich bude méně stokrát, dvě nuly pryč, tahle, tahle, zůstává mě 80 cm čtverečných. 1000 cm čtverečných na decimetry, takže tady, tady, stokrát méně 10 decimetrů čtverečných a decimetry čtverečné, na metry, takže 5300 decimetrů čtverečných rovná se 53 metrů čtverečných. To byly dva sloupečky ode mě, další dva čekají na vás, takže si na chvíli přerušte video, převádějte plošné jednotky a tabulku vám ještě nechám. Pustíme se do kontroly, tak jdeme na to. 32 decimetrů na milimetry a pozor, vy jste to tady měli ještě těžší, vy jste museli, mhm, to je 10 tisíckrát menší jednotka, takže 4 nuly k tomu, 320 tisíc, máte to tak? Jsem zvědavý ještě na kontrolu, jestli nám to potvrdí. 40 tisíc decimetrů, na metry. Aha, tak to je dvě nuly pryč, metry jsou větší, 400. 30 000 mm na decimetry, takže pozor, 4 nuly pryč, decimetry je větší, takže budem dělit těmi 10 000, takže pouze 3 decimetry čtverečné to jsou. 26 metrů na decimetry, 2 2600 decimetrů čtverečných, 26 metrů čtverečních na centimetry, takže pozor, to je zase těch 10 tisíc, takže e, 260 tisíc, 4 nuly k tomu. Někdy náročné si to představit. No a 26 centimetrů čtverečných, pozor, na co? Centimetry na milimetry, takže jenom 2 nuly. Zase 2 2600. Tak, tabulku dám pryč. Podívám se na řešení, kontroluji všechny sloupečky, máme stejně se řešením, takže jsme převáděli plošné jednotky správně. No a já si myslím, že pokud jste už část, třeba tuhle dokázali opravdu sami, tak už se začínáte orientovat v základních převodech jednotek plochy.